A jak by tedy vypadal návrh filtrovaného nestabilizovaného zdroje od začátku do konce? Tak, takže navrhněme si zdroj, příklad. Navrhněte filtrovaný zdroj, V na 2 ampéry. Tak můžeme si rovnou namalovat schéma. Prvním blokem je transformátor, který najdeme v katalogu a koupíme. Tady bude 230 voltů, 50 Hz střídavých. Druhým blokem bude můstkový usměrňováč, kde buď vybereme čtveřici diod z katalogu podle proudu, anebo vybereme už hotový integrovaný můstek, což bude podstatně jednodušší. Takže tady budou čtyřikrát dioda nebo můstek. Má-li to snést 2 ampery, měli bychom mít nějakou rezervu, takže budeme zvolit na 3 až 5 ampér. Ten transformátor budeme volit na nějakých 12 voltů, 2 ampéry, protože v takovém případě po usměrnění a vyfiltrování tam dostaneme na prázdno přibližně 12 voltů krát odmocnina ze 2, maximální napětí po vyfiltrování na prázdno, ale při zátěži jmenovitým proudem to poklesne zhruba na to jmenovité napětí toho sekundáru. Takže transformátor bude převádět 230 na 12 voltů a bude mít jmenovitý proud 2 ampéry. To pak budeme hledat v katalogu. No a za to dáme kondenzátor. V těch kapacitách, o kterých jsme se před chvílí bavili, tedy milifarady, to bude elektrolytický kondenzátor, jiné se v takovýchto kapacitách nedělají. Takže namaluju značku elektrolytického kondenzátoru. No a tady bude výstup. Ten kondenzátor bychom měli navrhnout 2 ampéry krát 1 milifarad na 1 ampér proudu. Podíváme-li se do katalogu, tak 2 miliampéry se určitě nedělají. Dělají se v nějaké řadě ty kondenzátory a tady bude buď 2,2 milifaradu, to je tak minimum, co bych tam dal, nebo o něco větší 3,3 milifaradu a nebo další v řadě 4,7 milifaradu. Tam už bych se koukal na cenovku a především na rozměry, jestli se mi to vejde do toho zařízení. Asi bych dospěl k jednomu z těchto dvou. Mohl bych tam dát i větší, ale to už by asi mělo příliš velké rozměry. No a jediné, čím se teď musíme zabývat, je vybrat z katalogu vhodný transformátor a vhodný diodový můstek. Tak, teď se podíváme do katalogu. Našel jsem si nějakého výrobce transformátorů, vidím tady stránky tyndel.tm.eu a má tady nějaký výběr. Transformátor jsem si vybral, že chci na 12 V tady a že chci proudy od 2,05 do 2,083 A, přímo 2 A tam zrovna nemá. Nechal jsem vyhledat transformátor a tadyhle mi vypadla celá řada toroidních transformátorů. Můžeme se podívat třeba na tenhle. A vidíme, že tady máme toroidní transformátor 230 na 12 V a 2 ampéry. Takže krásný transformátor. Dalším obvodem bude usměrňovací můstek. Takže jsem si vybral u GMCZ usměrňovací můstky jednofázové. Ono mi to tady nějaké vypsalo a já budu koukat, který z nich umí víc jak 2 ampéry. A hned tady jeden vidím, 600 voltů, 3 ampéry. Tak se na něj podíváme. A toto by mohl být můstek za 770. Je trošku větší, ale je to hotový integrovaný obvod. Usměrňovací můstek na zhruba 420 voltů střídavých, tedy s velkou rezervou těch 12 voltů
usměrní a neprorazí se, on se na nějakých 20-30 voltů můstky vůbec nedělají, takže to je zcela v pořádku těch 420. A umí 3 ampéry, tedy o trošku víc, než to, co bylo v našem zadání. Takže si můžeme napsat můstek B250C3000. B250C3000. Tak, no a pak potřebujeme kondenzátor. Takže se podíváme na elektrolytické kondenzátory a já si tady zaškrtnu napětí 25 a 35 voltů. Protože, jak víme, tak my tam sice máme 12 voltů efektivních na výstupu, ale ono tam na prázdno bude o něco víc a maximum o 12 efektivních je 12x odmocněna Z2, čili zhruba nějakých 18-20 voltů tam bude. Abychom měli rezervu, tak potřebujeme, aby ten kondenzátor vydržel alespoň 25, raději 35 voltů. Takže zaškrtnu položku 25 a 35 voltů a kapacitu zaškrtnu 3300 mikrofaradů, 3900, případně 4700. Tak, takže napětí 25 a 35. Kapacita 2200, to je takové minimum, a 3300. A podíváme se na výsledek. 2200 na 35 voltů. Asi bych vybral tady ten. Tak a máme tady kondenzátor, elektrolytický kondenzátor, 3,3 mF na 35 voltů za nějakých 28 korun. Mohli bychom se do datasheetu podívat na rozměry, takže tady je nějaký CE3300/35 VT. Takže typ CE3300/35 VT a máme ho. A ještě si opíšeme ten typ transformátoru. A vidíme, že je to nějaký typ 55120P1S2 Talema. Takže Talema 55120 / P1S2. Tak. Takže tímto způsobem jsme navrhli filtrovaný napájecí zdroj. Našli jsme v katalogu na internetu nějaký transformátor, který vyhovuje našemu zadání. Našli jsme usměrňovací můstek, který vyhovuje našemu zadání a našli jsme filtrační kondenzátor. Příště se budeme zabývat stabilizátorem napětí. Děkuji za pozornost.